Hody, hody, doprovody, dejte vejce, malovaný, nedáte-li, malovaný, dejte aspoň bílý, slepička vám stese, zase jiný, ahoj žáci, ano, ano, jsou tady Velikonoce, juchu, krásný svátek, jara, plodnosti a veselí, tak jdeme si o těch Velikonocích povídat, tak šup. Vytvořila jsem tady pro vás takovou knížku, kterou si můžete vyrobit i vy. Samozřejmě můžete mít podrobnější, anebo méně podrobnou. Tak, co tu máme? Velikonoce jsou svátky jara, pohyblivý svátek, slaví se vždy první neděli po jarním úplňku. A jarní úplněk je právě dneska, ve středu. Pašijový svatý týden, pašie jsou biblické příběhy o utrpení Ježíše Krista. A jak trpěl, to si povíme za chviličku. Dala jsem si tady další různé věci, které patří k Velikonocům. Mazanec, jiráše se pečou, zpívají se a říkají koledy, malují se vajíčka, seje se osení, pletou se pomlásky, peče se nádivka a beránek. To jsou krásné Velikonoce. Juhu! Tak, velikonoční týden začíná květnou nedělí, kdy přijíždí Ježíš na Oslíkovi, výjíždí do Jeruzaléma, aby zde slavil Velikonoce. Poutníci ho vítají, hosana, a kladli před něj na cestu palmové listy. Ale kněží ten povyk neshledávali jako výborný. Tak uvidíme, co ty kněží vymyslí dál. Zvyky hospodáři trhali větvičky kočiček. Farář je posvětil a pak je zapichovali do polí, aby měli úrodu, ale také domů na za obrazy, aby doma se jim dařilo. Na strop zavěšovali muší ráje, ozdoby ze slámy a když je potřeli medem, tak to byly první mucholápky. Tak květná neděle pokračovala tak, vyhnání z chrámu byli různí prodejci a Ježíš řekl, tento chrám má být místem modlitby. Vy jste z něj udělali doupě lupičů. Vyhnal ty prodejce a začal zde uzdravovat chromé a nemocné. Všichni žasli až na kněží, kteří začali přemýšlet, jak se Ježíše zbavit. Modré pondělí, šedivé úterý a přichází na řadu škaredá středa. Neboli se jí říká sazometná středa. Uklízejí se, vymetají komíny. Tento den zradil Jidáš Ježíše a mračil se na něj. Tento den proto by se neměl nikdo mračit, aby mu to mračení pak nezůstalo celý rok. Pekly se jidášky. Tady máme kominíčka, který vymetá komíny. Uklízeli jste dneska a je dobré se tedy usmívat. Zelený čtvrtek. Poslední večeře z 12 apoštoly. Jedli upečeného beránka, chléb jako tělo Ježíše, víno jako krev Ježíšova. Po večeři umyl apoštolům, těm učedníkům, svým kamarádům nohy Ježíš a pravil, jeden mě zradí. Teď se tady začali všichni dohadovat, ne, já taky ne. Ale Jidáš, ten tam se mračil, ten věděl, že to byl on a Ježíš mu řekl, co chceš udělat, udělej hned. Jidáš se vzvedl a odešel pro vojáky, protože den předtím oni mu slíbili za 30 stříbrných, když polibkem Ježíše prozradí, takže mu dají ty peníze. A Jidáš to učinil. Zvyky tento den na zelený čtvrtek se má sníst zelený pokrm, abychom byli celý rok zdraví. Podle pověsti odlétají zvony z kostelu do Říma a tak místo zvonů hrkali koledníci hrkačkami až do té bílé soboty. Takže Jidáš, ten za chvíli polibkem zradí Ježíše, proto ho zatknou a na Velký pátek ho popraví, ukřižují. Velký pátek, smrt Ježíše. V tento den byl ukřižován Ježíš. Věřící lidé drží smutek a také půst. Legenda vypráví, že byl Ježíš před soudem, před Pilátem, ten ho nespravedlivě odsoudil, pak byl odsouzen k ukřižování. Nejprve byl bičován a pak tedy ukřižován. Tady vidíte, jak Ježíš ten svůj kříž nese,
vede na horu Lebka a pak je ukřižován s dalšími dvěma opravdu odsouzenými lupiči. Pověst, která se vztahuje k Velkému pátku, je: v tento den v noci se otvírají hory a jeskyně s ukrytými poklady. Na Velký pátek se nesmělo pracovat a poli, aby se ze zemí nehýbalo. Takže Velký pátek, velice smutný den, kdy si připomínáme to mučení a smrt Ježíše Krista. Bílá sobota, kdy byl Ježíš sundán z kříže a položen do hrobu v takové skále, a ten vchod byl zavalen ještě kamenem, aby tam nikdo nemohl. Zvyky, končí postní doba a bělilo se prádlo, zase se uklízelo. A neděle, to je nejdůležitější den, neděle zmrtvých stání, velikonoční neděle, boží hod velikonoční, ze soboty na neděli v noci vstal Ježíš z mrtvých. Křesťané se radují, věří, že smrt není konec, ale nový začátek. A my se můžeme také radovat, že přichází jaro, něco nového, nový začátek. Tady vidíme ženy, které přišly k hrobu, ale Ježíš tam opravdu nebyl, vstal z mrtvých a anděl jim to vypráví a říká: jděte to všem říct, že máme naději, že se může stát něco nového. Tak, tuto knížku nebo jinou, bohatší, menší nebo víc stručnou, klidně si můžete udělat a já se budu na fotečky těšit. Kdo by úplně nechtěl dělat knížku, tak druhá varianta je udělat si takový komiks právě o tom biblickém příběhu, jak to s Ježíšem bylo, nebo udělat si třeba křížovou cestu se 14 zastaveními, už to nechám na vás. Tak. Těším se a budu ráda, když to uvidím nejpozději v úterý.